Dnešní Jak to dopadlo nás zavádí za jednou dámou, kterou budu častovat teďka titulem Milenka. Byla Milenkou. No ale mě by zajímalo, Aničko, než se dostaneme vlastně k tomu, jak to celé dopadlo, ten příběh, který za chvíli naše diváci znovu uvidí. Pojďme se vrátit úplně na začátek, když vám volali mý kolegové. Já totiž jsem teďka vlastně poprvé, ne nucen, ale můžu vám říct, jak to vlastně celý bylo, protože my, když jsme se spojili s Terezou, která vlastně napsala příběh o Jirkovi, o tom, jak ji svým způsobem vyždímal z peněz a jak ji využil a jak je dál šťastně ženatý, tak kličky osudu nás vlastně přivedly k několika jiným ženám a mezi nimi jste byla i vy. A proto vám kolegové vlastně napsali a vy jste potom přišla a mě překvapilo, že jste přišla dobrovolně a ráda. Co to s váma dělalo, když vám zavolali? Tak já jsem těch informací nedostala tolik. To je pravda. Takže já jsem byla hlavně hodně zvědavá a potom cítila jsem se hodně ublížená, bylo to strašně nepříjemné, nevěděla jsem vlastně, jak to celé skončilo, proč vlastně mi přestal psát, proč vlastně jakoby přestal komunikovat, přitom jako bylo to hezký a vlastně potřebovala jsem to uzavřít, potřebovala jsem vědět, co se děje. Mm. Takže jsem byla zvědavá, ale taky jako tam byly nějaký náznaky toho, že tam snad budou i jiný ženy, takže jako jsem se i celkem rozčílela. Aha. Takže jsem chtěla vidět i teda ty ženy a... Vy jste si myslela, že vás opustil kvůli jiné, jo? Takhle to mám brát? Já jsem to nevěděla s určitostí, jasně. Jo, ale předpokládala jsem, protože tam nebylo jako nic jiného, proč by mě vlastně jakoby opustil. Jo, to, že pak náhodou jsem zjistila, že vy jste pozvali jiný Milenky, že asi tam šlo o peníze a to, co jsem zjistila tam, tak pak mi to všechno docvaklo na odnovu, to víc jsem ještě byla ublíženější. Ale samozřejmě tam jsem šla se zvědavostí a já jsem ho i taky chtěla vidět. Já jsem ho neviděla dlouho a pořád prostě mi to jako zůstalo a... No to jsem ještě nečekala, že tam potkám, jako koho tam potkám. Jasně, a že vám to vlastně nezůstane. No, tak. Takže jako chtěla jsem ho vidět, těšila jsem se, že ho vidím. Což je důležitý. No a já si myslím, že když teďka se podíváte znovu na příběh, a teď budu říkat hlavně jednoho Jiřího a jedné Moniky, tak budete překvapeni, jakou roli vlastně měla v našem příběhu Anna, která potom byla pozvána a přišla. Podívejte se. Zlobí se sama na sebe, na svou naivitu a hlavně na svého ženatého ex-přítele. Takhle já jsem se do tebe zamilovala. Já do tebe A myslela jsem si, že se rozvedeš. Ovšem jsem tě informoval, takže věděla si, že jsem ženatý. On prostě mě sliboval různé věci, na manželku nadával. Má pocit, že ji Jirka pouze využíval k placení svých závazků. Pochopila jsem pak, že asi ty moje peníze se mu zalíbily, všechny ty dary, auto, asi proto se mnou byl. Všechny ty sliby o budoucí v životě byly lež. Tvoje manželka to ví všechno. No, ze začátku jsem byla na něj naštvaná, chtěla jsem se jí rozvíct, ale pak přinesl peníze, děti se někde podívaly, na jednu stranu jsem ráda. Sledujte dnešní Vypjaté, nebezpečné vztahy. Vy ani nevíte třeba, kolik těch ženských měl. Vám to je jedno, jenom když se máte dobře. Tereza a láska, Tereza a zamilovanost. No, mě hrozně mrzí, jak jsem byla naivní, jak prostě mě Jirka sliboval, že se mnou bude, že se rozvede. Manželku pomlouval, já bych si s ním jinak snad ani nic nezačínala. To jsem chtěl právě vědět, protože to, že je Jirka ženatej, to jste vlastně věděla, že má děti, to jste věděla taky. A tam je potom přesně taková ta hranice, kdy si člověk říká, protože nebudeme si nalhávat, lidé se potkávají, poznávají, zamilují se do sebe. Někdy je to jenom takový jakože rychlý splanutí, nechci říct úplně sex, někdy je to prostě ale takový, že fakt se to přerodí v lásku, protože doma to zkrátka neklape. Jak se pozná, že vlastně člověk je zamilovaný, ale hlavně, že je milovaný? No. Vy jste se zamilovala? Zamilovala. A vy jste si fakt myslela, že jste byla milována? Myslela. Nebo... Jak říkám, já bych si takhle ani s Jirkou snad nic jakoby nezačínala. Jak jste mluvili o tom, že je vlastně ženatý? Vy jste říkala sice, že jako manželku pomlouval, že to neklapalo a tak dále, ale přece jenom žena je zvídavá a navíc, když ví, že má ženatýho muže, tak nechce dopadnout stejně jako jeho žena v budoucnu. Mm. Tak mluvili jste o tom tak nějak jako, že sliby, dary, šperky, no, drahé kamení, jak se říká. Právě si myslím, že se Jirka jakoby se mnou neměl špatně. Hmm. Já jsem mu prostě hodně toho koupila, protože rozvedla jsem se teda, ale jakoby, no, mám to, se dobře. Mám to říct? Můžu? Můžu, nevadí to.
Vy jste byla vdaná a měla jste muže, který vlastně byl pracovitý, všechno fungovalo v manželství tak, jak mělo. Mělo to jeden malý zádrhel, že vlastně váš muž nechtěl děti a vy jste to nějakým způsobem akceptovala v té jeho kariéře, jste ho vlastně podporovala. A když si potom našel jinou, což je takový paradox, tak zase na druhé straně se nezachoval špatně a vy spolu máte vlastně pořád korektní vztahy, že jo? Jakože vy spolu vycházíte s vaším bývalým mužem. Teďka asi líp než kdy jindy. Tak. A jste vlastně, vám zůstal dům, krásný dům a vlastně slušný konto, když to řeknu takhle. To jo. A kdybyste cokoliv potřebovala, tak vlastně váš bývalý muž se o vás postará. To je to hezký. A jestli tomu teda já dobře rozumím, i to, co jste mi vlastně psala, tak Jirka velice rychle propadl tomu pozlátku toho vašeho bohatství. To je pravda, no. Jste mu koupila auto? Koupila jsem mu auto i jakoby jiný věci, nebo prostě peníze mám a nejsem nějaká jakoby hladová, tak když mám někoho ráda, nebo tak chtěla jsem mu dopřát. Jasně, jestli vám to věci nevadilo. Nevadilo a jemu asi se to líbilo. A víte, co mě ale zarazilo? Mě pak zarazila taková věc, jako že na jedné straně milenec, protože pořád byl v roli milence, protože se aspoň v tom počátku nerozváděl. A pak byly děti a mě tam překvapilo to, co jste mi psala, že vlastně jeho děti byly, nevím, teď si to nepamatuju, alergici, astmaty, prostě všechno dohromady. A vy dokonce, když jste se rozhodla, že pojedete k moři, tak vy jste vzali i děti. Taky. To je... Vzali jsme je, ale tak jako spíš kvůli Jirko jsem to udělala, nebo jak aby jste viděl, že... Jako... Že ho berete ze všech všude, i s dětma prostě. Tak. A s dětma vy jste vycházela jako, že dobře? Dobře. Jako brali vás, jako brali. To bylo to. Oni jsou malí, ale zase nejsou tak malí, jako já tuším 9-11 let, že jo, tak nějak byli. Ano, jak říkám, já to tak beru jakoby se vším všudy. Zamilovala jsem se do něj a mám ráda, nebo měla jsem ráda i jeho děti, no. Tak by to asi mělo být. Určitě. Když někdo někoho má rád, tak já s váma ho přijmout se vším. Pojďme teďka k té naivitě, ale protože nebyla byste tady, kdyby to všechno klapalo tak, jak to klapat má, kdyby všechny sliby se proměnily. Co se vlastně stalo? No, Jirka prostě mě řekl, že se chce vrátit ke svým manželce. Asi myslím si, jestli mě ji tak trochu nezneužíval. Nebo pochopila jsem pak, že asi ty moje peníze se mu zalíbily, všechny ty dary, auto, asi proto se mnou byl. Ale zase, Teresko, když to řeknu zjednodušeně, chlap, kterýmu se zalíbí, že se o něj žena stará, teď myslím po té finanční stránce, tak přece z ničeho nic najednou neoznámí, ale já se vracím ke své ženě. Nebylo to tak, že jste zatlačila na pilu, kdy bude rozvod nebo něco? No tak určitě jsem si to přála. Já jsem jakoby, tak chtěla jsem, aby jsme byli jenom spolu, no. Jasně, takže jinými slovy ty návraty domů vás moc nebavily? No to určitě ne. I jsem mu jako věřila, protože na tu manželku dost nadával a prostě. Já vidím, že jste smutná, vidím, že jste smutná, že vás to mrzí. Hodně jsem se zamilovala, no. Jinými slovy, nejde vám o ty prachy, ale jde vám no, to, určitě. Že prostě... Zklamal mě, jako. Protože když takhle někdo vám třeba řekne, že se jako rozvede, nebo že ještě o ní špatně mluvil o té ženě, no, tak věřila jsem mu a on lhal, vrátil se. Co by bylo pro vás teďka to nejlepší? Řekněte mi, teďka úplně hypoteticky, kdyby přišel Jirka, omluvil se vám a řekl, že se unáhlil, ale že vás miluje. No já bych spíš chtěla, aby manželka, jestli ví, jak se věci mají. Nebo jako, co všechno se mu dala. Tak přece manželka musí vědět, že auto nepřistálo jenom tak. Ale tak jako mě by zajímalo, jestli prostě to ví, že... Jako, nebo co řekl? Že jste vůbec byla, jasně, jestli řekl pravdu, jestli neřekl, vyhrál jsem auto. Třeba. No, určitě. Prostě bych chtěla, aby to manželka věděla. Jasně. Jakýho má manžela. Tak, aby si vlastně jako na něj dávala pozor trošku. No, Jirka je tady. Jiří.
Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Kolikrát v životě jste se zamiloval? Začni tak lidně od školky. Od školky? Ne, já si dělám legraci. Tak chlap asi ví, kolikrát v životě se zamiloval doopravdy. Můžeme říct teoreticky. Řekněte si to, jak chcete. Já si s tím poradím. Nebudu říkat konkrétní čísla, bylo to moc krát. Bylo to moc krát. Takže je to takový, jakože vždycky splanete a potom si uvědomíte, že realita je úplně jiná, že nemilujete, že to bylo jenom poblouznění? Je to trošku jinak, protože především miluji svoji ženu. Velice si ji vážím, super. Cením si. Ale mluvil jsi trošku jinak. Stane se, jsem člověk, tak jsem selhal, ano. Já bych si třeba s tebou nic nikdy jako nezačínala. Kdybych věděla, co seš zač. Prostě o manželce jsi mluvil jinak. Úplně jinak. K tobě jsem taky cítil krásné vztahy. Miloval jsem tě. A byl jsem k tobě velice upřímný. Ale já jsem ti věřila, že se rozvede. Já jsem ti taky věřil. Ta snaha tam byla, ale pak došlo situaci, že jsi byla velmi panovačná. A tvoje manželka to ví všechno? Já jsem upřímný, přiznal jsem barvu. Bere mě takového, jaké jsem. Jaké jste, aha. A jaké jste já teda? Já se zeptám. A hlavně u sňatku jsme si říkali, že budeme spolu v dobrém i ve zlem, takže samozřejmě jsme lidé, prosím vás, takže jako co. No, našel jste si milenku, to jako, hele, nejste první chlap a poslední chlap, který si našel milenku. Má to jeden háček, někdy je to tak, že chlap si najde milenku a ženě to doma tají a na druhé straně milence neříká, že se rozvede a bude s ní. Mě by jenom zajímalo, a to teďka bych strašně rád věděl, Jirko, co bylo dřív? Láska, zamilovanost, poblouznění, sliby, že se rozvedete, nebo auto? Auto bylo asi na posledním místě. Ale to byl hezký dárek, ne? Ale to jste řekl krásně, dárek. Uh-huh. Tam nebyla z mé strany nějaká žádost nebo s proměnutím vyčuranost. Jasně. A na druhé straně jste říkal, že máte rachotinu, která už nejezdí, jestli si to pamatuju dobře. A to je ta upřímnost, jako dvakrát, jsi se Počkejte, dvakrát jste nepřijel prostě na schůzku, tak jak jste byli dohodnutí a řekl jste, že prostě auto mělo poruchu, že jste musel zařídit servis a tak dále, no tak Tereza se rozhodla, že vám prostě koupí auto, abyste přijel vždycky včas. No a kdo by to nepřijal takový dárek? A co jsi všechno ještě chtěl nechat nakupovat? Nebo jak dlouho by to trvalo, kdyby... A vždyť jsem byl to nebylo upřímný. Jako blbý. Ta rachotina opravdu mi skolabovala a ty jsi mi navrhla, že mi koupíš nové auto, tak jsem to nepřijal, to by byl blbej proti sobě. Ale zase jsem ti vyznával lásku, kdykoliv bylo možné. Já bych vyznával lásku od rána do večera. A ty jsi manžel si třeba, co jsi jako řekl, odkud to auto máš, nebo ty jsi řekl pravdu, že ho máš od milenky? Asi tak. Ne. A tak mě by zajímalo, co jsi řekl. Že jsi ho koupil, že? Víte? No, nevím. Pravda je trošku ostrá. Ta pravda byla trošku zakulacená. Jasně. Trošku zaobalená, jasně. Ale byla upřímná, ano. Jasně, byla upřímná, ale neřekl jste, že to je od milenky. Pak jsem se přiznal nakonec. Pak, až pak. A co ti na to manželka řekla? No, uznala mou chybu, selhal jsem, bere mě takového, jaké jsem. Takže vám odpustila. Nakonec mi odpustila, protože... Jinými slovy, manželka byla ráda, že se jí vlastně ve finále vrátil manžel s autem. Jak jsem podotkl, vážím si své ženy a velice si jí cením, protože... Ale vážil jste si taky Terezy a mě zajímá, víte, já bych pořád věřil tomu splanutí a tomu, že prostě chlap se poblouzní nebo žena se poblouzní, to je jedno, to prostě tak je. Vy jste do toho potom zatáhl děti a děti s váma byly nadovolené a Tereska se vlastně s dětma normálně vídala, takže je to fajn a dětem toho docela dost koupila.
když nepočítám jenom tu dovolenou, protože když jste šli třeba jenom řeknu namátkou do kina, tak jste to vzali prostě přes obchoďák, nakoupili oblečení, to je takový hezký. Jako mně se hrozně líbí, když člověk, který je milovaný a věří tomu vztahu, tak vlastně se fakt jako neohlíží na ty peníze a dopřeje těm dětem to, co běžně třeba rodič nemůže, protože si je vědoma toho, že když se budete rozvádět, tak to bude prostě nějaký finanční vypořádání a tak dál a tak dál. Jo, jako úplně se vžívám do Terezy. A ono, ejhle, pak se to utne a dojde procitnutí, miluji svoji manželku, kterou jsem do té doby pomlouval. Dobře, tak se zkuste, prosím vás, vžít do mě. Raději ano. Ne. Jdeme... Jirko, já bych se jenom chtěla zeptat. Já bych chtěl dopovědět, jestli no, tak dovolíš. Tak. Jdeme třeba tím obchoďákem, ano, tak si jenom povzdechnu, ano, děti nemají moderní oblečení. Jenom tohle to jsem podotkl, že tak upřímně, děkuji. A takhle jsi vlastně řekl peníze, nebo abych jim to jako koupila. Ale sama jsi mi nabídla, taky tak je koupíš. Jako, tak, ale tak proč bych říkal, ale že ne v žádném případě? Až díl. Byla jsi velice milá, ale milá jsi pořád, já se tě velice cením, velice se tě vážím. A proč bych to nevyužil, nebo proč bych těm dětem nedopřál? Možná proto, že jste chlap. Víte, jako já teďka, já vůbec nechci genderově nějak rozdělovat věci, ale já bych pochopil, kdyby Tereza šla se svými dětmi, který bohužel nemá, a našla si chlapa a potom šli přes ten obchoďák a říkala, no, ty moje děti nemají ani botičky, nebo by to ani neřekla, ale ten chlap by to samozřejmě věděl, a řekl by, pojď, jdeme dětem koupit boty. Připadne mi to jako, že je úplně normální, ale vy jste muž, máte doma pořád ještě manželku, do toho jsou děti a vaše milenka dětem kupuje věci a vy je neodmítnete, ale vy ani náznakem, aspoň podle toho, co říká Tereza, jste neřekla, ale ne, nekupuj, protože my to koupíme se ženou, nebo prostě to je naše starost. To nikdy nebylo. On to spíš řekl asi tak nenápadně, no. Prostě. Abyste to naopak koupila. A proč bych se bránil? To byla její dobrá vůle. A já si toho velice cením. Kdyby vám koupila dům, nebo kdyby vám přepsala svůj dům, tak by to taky byla dobrá vůle. Tak byste tam teďka bydlel se svojí ženou a se svýma dětma? Znáte někoho, kdo by to odmítl? No, myslím si, že ano. Protože já si myslím, že to prostě člověk jenom tak jako neudělá. Já bych chápal, kdybyste spolu byli několik let, ale to zase netrvalo tak dlouho. Nicméně já tady nejsem proto, Jirko, abych vás nějakým způsobem soudil, nebo ne, já jsem vás sem pozval proto a omlouvám se malinko, že jsme vám neřekli, že tady bude Tereza, což jste pochopil až záhy asi, ale já se přiznám, že jsme s mými kolegy dneska zalhali dvakrát. Jednou ve vašem případě, kdy jsme vás pozvali za příbuznými, se kterými se tady setkáte, a jednou v případě vaší ženy, kterou jsme pozvali sem do studia, že se tu setká s příbuznými. Ono totiž přání Teresky od začátku bylo setkat se s vaší ženou. Jenom tak, aby věděla, jak se věci mají. Když jste to tak hezky zaobalil, když jste to tak vysvětlil a když jste takový upřímný, tak si myslím, že se nemáte čeho bát. Vaše žena Monika tady je. Já vás zdravím, Monika. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy taky umíte mluvit zaobaleně a upřímně? Ne, já jsem upřímná. Jste upřímná, to je fajn. Moni, napřed se musím omluvit stejně tak jako vašemu manželovi, trošku za ten podraz s žádnýma příbuznýma se tady nepotkáte. Potkáváte se tady s milenkou vašeho muže, o které jste tenkrát nevěděla, teď o ní už víte, protože jste to samozřejmě slyšela. Řekněte mi, když muž opouští ženu s dvěma dětmi, kteří, můžeme říkat, že alergie a podobně, jako je nemoc, ale zase na druhé straně víme, že alergie, ekzémy a tak dále provází tady tu společnost a tu dobu prostě spousty lidí. Může to žena brát na začátku jako vlastně takový podraz, že chlap to neustál a utekl? Určitě, ze začátku jsem to brala jako podraz. Protože všechno zbylo vlastně na mě, já chodím s dětma po doktorech. No právě.
prostě ještě do toho musím do práce chodit, zvládat domácnost, teď prostě ještě ty různý ozdravné pobyty, není to jednoduchý, takže pak už na manžela mi nezbýval čas, to je pravda. Jasně. Tak asi proto ho táhlo a našel si milenku. No a potom dojde k takové situaci, kdy, a protože jsme upřímní a protože to nemusíme zaobalovat, tak si to můžeme říct úplně normálně. Potom ten muž, aby tu ženu získal, tak pomlouvá tu manželku a chce se rozvádět a prostě seznámí děti tady s touto tetou a tak dále. To je přece potom už divný a žena se cítí dotčená. Musí vás to mrzet, určitě, že jo? No, ze začátku jsem byla na něj naštvaná, chtěla jsem se jí rozvíct, ale pak jsem si řekla, jako na jednu stranu jsem ho pochopila, protože opravdu jsem na něj neměla čas, jako tudíž večer po večerech nějaký sex a to nepřipadalo v úvahu. A teď už máte čas, jako když se vrátil? No, není to tak, je to o malinko lepší, ale není to pořád ještě ono. Jinými slovy, tedy ten návrat se koná víceméně proto, aby se rodina dostala do takové té tradiční podoby, abyste společně mohli vychovávat děti a abyste si uvědomili vzájemně, že si každý z vás jako tak nějak chybíte. Určitě, my se zase jako takhle v tom životě rozumíme. Jo, a máme spolu ty děti, tak je zase škoda to rozbíjet. A vy si rozumíte jakože ve všem? Tak jako... No ve všem úplně ne, ale máme spoustu věcí společných a zájmů. Jasně. A hlavně máme děti rádi svoje, že jo? Máme tu rodinu a ta nás spojí. Mm-hmm. Rodina je důležitá. Jako mně se to samozřejmě líbí. A já musím říct sám za sebe, že to, že chlap selže, nebo že selže žena, to se prostě může stát, že se zamiluje. Tereska se stala vlastně takovým, řekněme, nástrojem, náplastí pro určitý období, který bylo, a to se zase vrátilo do té původní podoby. Přece jenom není zvláštní, že milenka svému milenci kupuje auto, bere jeho děti na dovolenou, kupuje jim dárky. Co to udělá s manželkou? No, nejdřív mi to přišlo takový zvláštní, ale když se vžiju do situace toho manžela, tak ho prostě chápu na jedné straně. A na druhou stranu zase přinesl peníze, děti se někde podívaly, my bychom na to nenašetřili, protože léky jsou drahý, nájem platíme velký, já moc práci nevydělám, takže na jednu stranu jsem ráda. A vám to takhle nevadilo, že někoho měl a... Nebo jako co byste mu všechno odpustila, nebo vy ani nevíte třeba, kolik těch ženských měl. No... Vám to je jedno, jenom když se máte dobře. Máme se dobře a máme děti spolu, to je základ. Nevadí, rodina má držet pohromadě a úlet to je skoro všude. Každý chlap, skoro každý chlap má nějaký to úlet nechápu, nebo ženská. No. Můžu. Ovšem jsem tě informoval, takže věděla jsi, že jsem ženatý. Sice... Věděl, ale tu manželku zpomlouval. Prostě nemluvil o vás dobře, abyste to třeba věděla. To vám taky nevadí. Ale prosím tě, teď jsi svéprávná. Ale tak když o nikom nemluvíš dobře... Mohla ses rozhodnout, že nechceš, tak nechceš. Přece nebudeš chodit s ženatým chlapem. Tak ale já jsem se do tebe zamilovala. Já do tebe... A myslela jsem si, že se rozvedeš. Ano. To je přece něco jiného. Kdybyste Tereze řekl, jestli to chápu dobře, miluji svoji ženu, ale chci mít úlet, chci mít milenku, no tak už je pak na jejím rozhodnutí, jestli se rozhodne, že bude milenkou, anebo teda... Já jsem to prostě brala, že se rozvedeš. Bylo to v plánu, ano, dobře, ale... No. Jenom prostě... abyste to věděla, hodně špatně o vás mluvil, to nevím, tak nemůžu tady říkat. Co jste na něm viděla, jako peníze nemá... Chudej je jako stelný myš. Prostě jsem se zamilovala, no. Myslela jsem si, že budeme spolu. No, tak tam pak přebládl ale mozek, bohužel, no. Jirka se zamiloval do mojich peněz, no. To jsem no, ale já jsem byl upřímný v tobě vždycky. Stále jsme tady s Aničkou, sledujete dnešní, jak to dopadlo. Za chvíli už přijde její chvíle. Teď myslím v televizi, ve studiu. Nicméně vaše chvíle už přišla, nebudeme si nalhávat, že už to nemá nějaké vyústění, ale ani mě by teďka zajímala spíš ta věc, která se odehrávala ve studiu, už když vy jste přišla, protože to naši diváci za chvíli uvidí. Vy jste se dozvěděla, že Tereza je vlastně milenka, bývalá. Ano. Že Monika je manželka. Uh-huh.
Ano. Že vy jste zase milenka, taky už bývala. No a vy jste se v tom studiu vlastně najednou dozvěděla z úst Moniky, nebo možná i trošku přitakal Jirka, já už si to tam přesně nevybavuju, že vlastně je to tak všechno v pořádku, že vlastně Monika si nachází své přítele, on svoje přítelkyně a že to je pro ně vlastně takový, řekněme, výdělek, biznis, taková zvláštní hra s lidmi, kdy oni si přilepšují jako rodina. Já vůbec nevím, jak vy tomu můžete říkat jako hra s lidmi. Tohle to je prostě prach z prostej normální podvod, který se dá snad měřit i snad zákonama. To je spuděna jako všech hodnot. Jako, víte, nečertěte, vám se to nestalo, stalo se to nám. Jo? A teď my jsme tam seděli upřímně jak... No, já vím. A teď přijdete tam a já jsem to nevěděla, já jsem tam šla jako poslední. A teď jsem zjistila, že tam... Sedí Milenka, která mu koupila auto. Já jsem přece koupila jeho dětem, má nemocný dítě, moře, jo, teď jsem všechno to platila. Teď se tam dozvím, že tam je jedna, která mu koupila auto a pak manželka, která říká, že je to v pořádku. A že vlastně, co z toho vyplynulo, že oni si takhle vydělávají, oni vlastně podvádějí lidi a takhle žijou. Jo. A tohleto, já jsem teda z úplně jiný rodiny, já jsem vychovaná, že máme nějaké hodnoty, že prostě tohleto se nedělá. A to je opravdu už to hraničí se zákonem, nebo... Ne, říkáte to správně. Já jsem jenom chtěl říct, že vlastně oni, a to říkali oni, ne já, oni říkali, že to tak je všechno v pořádku, že to s láskou a se vztahem nesouvisí. Víte, já si myslím, že to ani nebyl moc jako možná Jirka. Já si prostě myslím, že to je hodnej chlap. Já jsem s ním byla ten rok a byl na mě hodnej. Já se prostě obávám, že tam zafungovala úplná klasika, prostě čarodejnice, po který jako asi kdybych mohla, tak tam skočím. My jsme se naštěstí jako nepotkali vzadu a asi bych z ní vytřásla ty peníze teda. A myslím si, že to... Myslím, že ne peníze, ale duši. Duši bych taky z ní vytřásla. Naštěstí teda nás vedli jinak a bylo to strašně nepříjemné. Já se z toho rovnám do teďka. Jo, to není příjemné, že se vám tohoto v životě stane a bohužel jako mám problémy, uvěřit teďkon můžu. A je to strašně nepříjemné, co se stalo a furt mi to rezonuje v hlavě a doufám, že je nikdy nepotkám. Jasně. Ale fakt si myslím, že tam hlavně za to mohla ta Monika. Jeho žena. Přesto všechno jedna dobrá zpráva a to už teďka předjímám toho, jak to dopadlo, protože my se za chvíli dozvíme, jak to dopadlo z vašich úst. Vlastně s Tereskou, s tou první, vy jste kamarádky dneska, nebo kamarádky, jste prostě blízké duše, vy se vídáte pravidelně z pochopitelných důvodů, vy jste si je vlastně už naznačili v závěru toho pořadu. Já si myslím, že platí takový to pravidlo, že všechno zlý je pro něco dobrý. Ano, tak člověk potkal jednoho chlapa, který byl možná fajn a za ním je teda nějaká zvláštní žena, ale na druhé straně vám to přihrálo třeba další kamarádku do života, což si myslím, že může být zase to příjemný. Zjištění toho pořadu třeba. A ano, my jsme následně teda se potkali po tom pořadu a i nám to jako psychologicky hodně pomohlo, že jsme si tak jako, že jsme se z toho dostávali jakoby spolu, že rána to byla. A ano, jsme s Terkou v kontaktu a zůstali, ano, z nás přítelkyně. Což je krásný. A vy se za chvíli z úst Aničky, která mě překvapila tím, jak se rozčertila, ale je to pochopitelný, já samozřejmě ji chápu. Tak vy se za chvíli z úst Aničky dozvíte, jak to celé dopadlo. Já, když jsem dostal dopis od vás, mě vůbec nenapadlo, co bude vlastně výsledek. Ten výsledek je trošku náhoda. Zase v tom sehrály svoji roli samozřejmě sociální sítě, což je hrozně fajn. Začínám mít pocit, že bez sociálních sítí by se člověk dneska nedozvěděl vůbec nic. Tady máme ještě jednu dámu. Jmenuje se Anna. Aničko, já vás zdravím. Ale o tý jsi mi neříkal nic. Ještě jsem se k tomu nedostal. Jo, že jsi k tomu nedostal. No, pěkný. Aničko, já jsem si vás nechal nakonec z mnoha důvodů, to jste asi pochopila. No, já se nestačím divit. Tereza... sedí na stejné sedačce jako vy a ono je to účelné a je to úmyslné, protože vy jste vlastně na stejné lodi, bych řekl, doslova do písmene. Má to jeden rozdílný takový podtext. Tereza je bohatá díky tomu, že byla vdaná, z manžela podporovala, pak se dohodli po rozvodu, zůstali dům a slušná částka peněz. Vy jste soběstačná, pracovitá, pracujete ve firmě vašeho otce, váš otec je movitý člověk, máte muže, který, nebo měla jste muže, který
odešel taky za jinou, to už je takový kolovrátek, ale... Ano, já s penězma nemám problém, naše rodina získala v restituci spoustu budov a takže jako opravdu já se dívám na lidi z pohledu lidského. Já nepotřebuji se třeba dívat na muže z pohledu finančního, protože jsem zabezpečená a my, když jsme, já tady vidím Jirku, my, když jsme se potkali, tak já jsem na něm viděla krásný srdce, hodnej muž, charismatický muž. My jsme se potkali na benzínce, kde mi pomáhal teda najít něco v autě a páčku na otevření, jako na natankování. To se u holek stává, ale to je jenom taková vzpůvka. No a byl strašně milý, strašně fajn a strašně se snažil. A já jako normálně se takhle s muži jako nesetkávám, ale strašně mi to sedlo. A to je právě, jak my jsme se seznámili a nakonec tedy, chvíli to tady trvalo, ale měli jsme vztah s Jirkou, který teda potom skončil po několika měsících, asi po 4, po 5 měsících. Proč? Protože se vrátil za manželkou? Ano, to bylo těžké. Já jsem tedy věděla na začátku, on mi teda řekl, že ženatý je, že má děti, ale to celé story, které on mi povyprávil, bylo, že manželka s ním nespí, manželka se mu nevěnuje, děti jsou nemocné, že manželka utrácí všechny peníze, které Jirka vydělá. A víte, já vzhledem k tomu, že já s těmi penězmi to nemám, takže musím koukat na každou stovku, tisícovku, a tak moje první reakce samozřejmě byla jako... Pomoc. Já jsem tady už něco zaslechla, pomoc. Chtěla jsem pomoci jeho dětem, které jsou nemocné, takže já jsem dětem zaplatila lázně. Protože Jirka mi řekl, že manželka, že měl peníze stranou a manželka je někde utratila, že chudáky nemůže postat do lázní. A tak já jsem jako nad tím ani moc nepřemýšlela. Řekla jsem, jasně, máš nemocné děti, tak tady máš peníze na lázně. Takže tak nějak jako jsme spolu takhle fungovaly asi ty 3-4 měsíce a já jsem toho nelitovala. Mě to nevadí dávat jako peníze, když je mám a pomoct lidem. Ale stalo se teda na konci, že my vlastně jsme se rozešli, já ani pomalu jsem nevěděla jak. On najednou neměl čas, přestal mi reagovat na SMSky a já jsem tak nějak ani vlastně nevěděla, proč jsme se rozešli, nějak to tak jako vyšumělo a pak jsem se už tady naštvala, napsala jsem mu teda, že jako takhle ne. No a vlastně tím to tak nějak skončilo. Já si myslím, a nestalo se třeba něco takového, že jste mu něco nechtěla koupit? Víte, mě to nenapadlo v tu chvíli, ale je pravda, že mě to teďkon docvakává. Jo, já vlastně ty první 3 měsíce, když jsme teda jako se vídali, tak pro mě zaplatí něco tady, zaplatí něco tamhle, to fakt nebyl problém. Ale pak tedy dál, když jsme se, já jsem trošku čekala, že i ten chlap by měl malinko jakoby zabrat, aspoň maličko. Jasně, jo, třeba zaplatit večeři, že jo? Nebo třeba kafe, jako jo, on se k tomu nikdy neměl. Jenom si nechával platit. A já jsem najednou zjistila, že vlastně jakoby někam jdeme a automaticky jakoby vyndávám peněženku a tak jsem... Teď si to uvědomuju, že jsem vlastně jakoby zbrzdila v tom placení a on se odpojil. Mm-hmm. Ono to vypadá, že to všechno převádíte na peníze. Prostě ale tady, se ti peníze líbily. Já jsem to tak ale neměla vůbec. Ale byl jsem k vám upřímný a vám upřímný. Se to líbilo. Já jsem vás miloval. Mě by jako zajímalo, a kolik těch ženských smiloval. Jirko. Ano. A nemusím to zaobalovat, všichni se smějí. No, protože... Protože co? Upřímnost neznají. No. A mě jo. Protože tady se hovoří o penízech, ale ono to byly vztahy. A o čem jiném se má mluvit, než o penězích? O vztazích. O jakých vztazích? O vašem vztahu k milenkám? Mám tady dvě, mám vytáhnout další? A kolik jich a kolik jich ještě co pak je? Jsem... No, já se zastavím trošku, Moniko, u vás. Já jsem zmínil sociální sítě. Řekněte mi, když odejde muž, co dělá žena? Tak žena vaří, uklízí, pere. Já to myslím jinak. Co dělá žena v tom osobním životě? Přemýšlí o tom, že když se s ní chce rozvést muž, že ona zůstane sama? No asi určitě ne. Každá žena hledá nějakýho chlapa. Bohužel chlapu je na světě mín. Co třeba řeknu Václav? Pamatujete si Václava? No, pamatuju.
To je takový docela majetný muž. Cože? Je? Je dvojice. Nechcete mi něco říct o Václavovi, nebo vám ho mám pozvat? No, tak jako samozřejmě měla jsem taky vztah. Když si může užívat manžel, tak já jsem chtěla taky si užít a nechat si platit. Můžete mi říct, co děláte se třemi auty v domácnosti? No tak jednu máme na nákupy, jednu máme na dovolený. Počkejte, já teďka přemýšlím o tom, jestli si ze mě děláte legraci, nebo jestli to myslíte vážně. Protože já vás chci jenom uvést do malé reality. Jako, já nevím vůbec, co se tady děje. Já vám chci jenom říct, že vlastně vůbec nebydlí v tom činžáku, o kterém vám oběma Jirka říkal, že žije se svými dětmi. Oni mají rodinný dům a docela slušný. V současnosti mají 3 auta a to jedno už je teda fakt jako pár let starý, to tam jenom tak jako, že stojí. Na dovolený jezdíte docela pravidelně. Moment. Ty jsi mi řekl, že bydlíte v paneláku. Bydleli že nemáte jsme. Peníze, že nemůžeš si zaplatit nic. No, nemohl jsem. Jak, no, jak dlouho ten barák máš? To není důležité, prostě dával jsem ti otevřené srdce. Ty jsi mi nezaplatil ani kafe svoje jsi mi nezaplatil. Zkusme city přeměnit na peníze, to je taky energie. Víte, co mě připadá? Nezlobte se, víte, co mě to připadá? Moniko, já se vás nechci dotknout vůbec, ale... A dotýkáte se všichni mě? Malinko, ty se divíš. Moment, malinko to vezmu teďka na vašeho muže. Vy jste mu tolerovala milenky, protože vlastně vždycky donesl domů prachy. A jestli tomu rozumím dobře, tak vlastně vy jste toleroval své ženě milence, protože donesla domů prachy. Jinými slovy, vy máte vlastně takový podnikání zvláštní. Vy jste takový trošku podvodníci. To jste se nějak na tom domluvili, nebo no, tak ne. Nějak vyplynulo? To tak nějak jsem vyplynulo. Jsem si myslela, že jste normální ženská, no, ale... Vy jste zjistila, že to vyhovuje, že to vlastně vychází na jedné straně, tak proč by to nevycházelo vám? Ano, určitě. Jako já vás normálně dám k soudu. To je normální podvod. Prosím tě, ale vždyť jsi své právná. Všechno se dělá dobrovolně. Ty jsi lhal, ale ty jsi celou dobu lhal. Vůbec ne. Ty jsi celou dobu lhal, byl to podvod, takhle fungují sňatkoví podvodníci. Vetřou se do přízně nikomu, věděl jsi, že prachy máme. To jsi věděl, možná, že jsi mě vyhlídnul. A teďkon to je normálně přesně podvod. Já když to dám k soudu, tak bych se divila, kdyby to neprošlo. Říkal jsi, že jsi ženatý, říkal. Ano. Tak, o tom věděli. Ano, řekl, že je ženatý, ale... Počkejte, no, takže vy jste ve fázi, že se vlastně ještě zastáváte svýho muže. No ano, vy tím to řekl, že je ženatý, on jim nelhal. Jak říkám, vy jste o tom věděla? Ano. To nemá. Ale pro mě je důležitá rodina, děti. Co vám říkal Jirka o penězích, nebo o těch věcech, co vám řekl o těch lázních, jako kde to vzal? No, já jsem se na to ani neptala. Čemu? Prostě je, labasta. Já je zabiju. Tyč. Vy se na to díváte jenom ze svého úhlu pohledu. Jasně. Na tuhletu... Z mýho úhlu pohledu, že si vyhledáváš bohatý paničky a necháš si prostě platit, děláš ze sebe chudáčka, že dětičky chudáci, tamhle máš barák, 3 auta, že nemůže zaplatit lázně. To je normální podvod, normálně si mě podved. A když jsi zjistil, že už je mi to divný, že mi ani kafe nezaplatíš, tak ses přestal hlásit, že jsi věděl, jako... že už asi nic nezaplatím. Dobrosrdečnost. A to děláš z upřímnosti, z lásky. Já vás normálně dám k soudu. No to můžete. Já to řeknu, můj tatínek se o to postará, já to dám k soudu. To můžete. A kolik ale ženských myslím, ještě takhle udělat. Třeba máš? Já vím ještě o dvou. Já vím ještě o dvou. Víte, že to je hrozný? Je to hrozný. Jemu to je jedno. Je to váš úhel pohledu. Myslím si, že ten úhel má hodně velký záběr. Nevím. Terezo, já jsem vlastně rád, že jste napsala. Nejen kvůli sobě, ale kvůli Aně a kvůli všem těm dalším ženám. Určitě, no. Mějte se hezky, jo, hodně taky. Štěstí a hlavně lásku, která prostě fakt bude ze vším všude, že děkuju. Má být. Aničko, vám taky přeju hodně štěstí. Děkuju. Zkuste se nad některé věci přenést, protože někdy plýtvání energií nemá cenu. Já se omlouvám, já vám dvěma ruku nepodám.
Nepodám, protože k tomu nemám ani jeden jediný důvod a já rozumím tomu, že láska je věc nevyzpytatelná, že prostě člověk se zamilovat může, ale kde se láska promění v kalkulačku? Ne. Tak příběh už jste viděli až do konce a teďka čekáte určitě, co se odehrávalo dál, protože Anička je tady a Anička tady není náhodou. Ani, já vím, že už jsme to naznačili vlastně, nebo že už jste to naznačila rovnou impulzivně v tom studiu, že to tak nenecháte a že se prostě spojíte s Terkou a že prostě budete něco dělat právními kroky, protože jste tam zmínila i svého tatínka, že jste z dobré rodiny, dobře vychovaná, teď nemyslím jako majitně z dobré rodiny, ale že prostě takový bezpráví a takový hry se nemají s lidmi dělat. Jak to dopadlo? To máte pravdu, já třeba je mi líto lidí, kteří si nemůžou dovolit do toho právně šlápnout, že je to drahá záležitost, ale my jsme teda s Terkou nakonec, co jsme se z toho tak jako dostali a otřáslo to náma, tak jsme se na to podívali racionálně a oslovala jsem teda tatínka, jak jsem zmiňovala, protože tatínek má dlouhý prsty a máme ty možnosti prostě právně se do toho přijít a on nám poradil jakoby některé postupy, i právník jeho nám poradil postupy. Potřebovali jsme zjistit nějaké informace předtím, než on to vůbec uchopí a dá to dál, že aby to mělo nějaký smysl. Tak nám doporučil některé kroky a my potom teda chvíli to trvalo, ale my jsme s Terkou vzali jeho fotku, což bylo takový na hraně nelegální, že to se moc nesmí, ale vyhodili jsme to na sociální sítě. A prostě jsme chtěli najít někoho jiného. Byli jsme jenom dvě, chtělo to víc, mít takový nějaký důkazy a že se to prostě děje, že to nebyla se to náhoda. Děje, přesně tak, přesně tak. A i v místě vlastně jakoby, kde on se pohyboval a tak dále. A já teda si musím i přiznat, že jsem zaplatila i reklamu cílenou na cílenou skupinu. A podařilo se, našli jsme dvě ženy, které teda byly na tom podobně jako my. A asi koukali, co? To bylo něco jim to říct, no ale jako byli jsme na to dvě s Terkou a tím, že jsme byli dvě a všechno jsme jim to jako vysvětlili, jak to bylo a nakonec teda jsme upozornili, že to bylo ještě předtím, jakoby oni neviděli ten pořad a my jsme jim doporučili, ať se teda na ten pořad podívají, tak oni se koukali. A nakonec teda jsme to všechno sepsali, u notáře jsme teda sepsali všechny ty naše výpovědi, i holky dohledali i nějaký fotky naštěstí, to já jsem třeba neměla, já jsem tam nefotila, ale oni měli fotky. A takže jsme našli u něj ještě nějaké jako svědkyně a následně teda jsme se snažili i u Moniky, my jsme ji teda dlouho nemohli najít, ona to má strašně zajímavě udělaný, ani nepoužívá vlastně svoje fotky, jméno, příjmení, má to prostě asi dělaný tak jenom asi na nahánění těch chlapů, anebo se bojí. Mm-hmm. Ale my jsme ji našli přes IP adresy, to zase jako mám kamaráda a ťáka. Normálně jako Kolombo. No tak mě to naštalo hodně. Já vím. A ono to se stane těžký podle těch věcí dohledat dneska někoho, to si lidi nemyslejí, že je nenajdou. Takže my jsme ji našli a následně v jejich teda přátelích jsme oslovili muže, který tam měla a podařilo se nám teda jenom jednoho. Ten teda opravdu byl to její milenec a ten teda taky koukal, pak jsme našli nějakýho Terkle. My jsme se napsali ještě s jedním, ale ten nám jako napsal, že tak nějak jako o tom ví, že mu to nevadí, ale tomu to vadilo, když to zjistil. Takže vlastně jako máme sepsané výpovědi u notáře a je to víceméně, taťka si to vzala na starosti a je to připravený, myslím, že už se to snad podávalo a teď čekáme jako jakoby trestní oznámení, samozřejmě na podvod. My jsme přesně každá vyčístila, kolik jsme do něj narvali, ale to se pohybuje kolem 800 tisíc. To je, jako, to je prostě trestný čin, to je auto, to byly výdaje za večeře, za tohle, za hotel, vlastně. Za tamhle, to pak že jo, to byly ty dovolený. A dohromady pak, když jsme to spočítali, tak jsme vyčíslili částku 800 tisíc. No, tak to už není málo. Uh-huh. Takhle vám budu držet pěstí, ať to dobře dopadne. Nejen kvůli vám, Ani, ale kvůli všem, kterých se to týká a týkat se to může do budoucna úplně jiných lidí, protože ono dneska, jste to řekla hezky, naletět vlastně, to člověk může jedna, dvě, protože se prostě zamiluje. Tak. To byl příběh nejen Anny, ale taky Terezy, ale samozřejmě i potažmo Moniky a Jiřího. Tak doufám, že na vás nic podobného nečeká, buďte ostražití i v lásce. A já se na vás budu těšit zase příště.